Ahoj děti, jsme na straně označené na 2 a pokračujeme druhým cvičením. Poprosím vás o přečtení zadání. Ano, děkuji. Slyšel jsem, přečti a napiš do sloupce. Budete pod sebe opisovat slova. Na to, jak to máte udělat, se podíváme sem do té animace. Pozorně pozorujte a poslouchejte kolegu. Nela. Ne. La. Ne. N. E. La. L. A. Nela. Noty. No. No, n. O. Ty. T. I. Noty. Nos. N. O. S. Nos. Seno, se, no, se, s, e, no, n, o, seno, pán, p, a, N. Pán. Jan. J. A. N. Jan. Výborně. A nyní je řada na vás. Takže slova. Nela. Noty. Nos. Seno, pán, Jan, opište do druhého řádku. Prosím, přerušte si video, napište, vraťte se, ještě celé cvičení zkontrolujeme. Děkuji. Psali jste rozvážně, pomalu. A nyní se podíváme, jak jste to napsali. Slovo Nela. Postupně jste napsali. N, L, A. Máte? Výborně. Noty. N, O, T, I. Máte tam tvrdé? Výborně. Posunu. Nos. N, O, S. Výborně. Dodržujete mezery mezi slovy, ano? Každé slovo má svůj domeček. Mhm. Seno. S, N, O. Další slovo, pozor, pán. P, A, N. Čárka je tam, výborně, nepřehlédli. Jan. J, A, N. Jan, výborně. Tak jste to zvládli. Gratulace, druhé cvičení je za vámi.